Českomoravský beton je holdingovou společností, která prostřednictvím vlastních betonáren a dceřiných společností dodává transport beton v široké škále pevnostních tříd a druhů na území České a Slovenské republiky. Celá skupina, holdingová společnost a její dceřiné společnosti, vystupují pod jednou společnou obchodní značkou Českomoravský beton. Steelcrete je beton s rozptýlenými ocelovými vlákny, vyráběný přímo v betonárně pro zvolené použití v konstrukci, v konzistenci dle potřeb dopravy a ukládání. Steelcrete je vhodný na veškeré nosné konstrukce staveb z betonu, namáhané jak vnitřními silami, tak zvýšeným namáháním vnějším, jako jsou obrus, nárazy a podobně. Dále je vhodný pro konstrukce z předpjatého betonu, zejména v oblastech zvýšeného namáhání, například kotevní oblasti. Steelcrete se vyrábí v betonárně a na stavbu se dopravuje autodomíchávačem. Podle objednávky vám požadovaný typ a množství betonu Steelcrete zavezeme na stavbu, kde jej pomocí mobilních čerpadel uložíme na požadované místo do konstrukce. Výroba drátkobetonu Steelcrete probíhá v betonárně. Kvalitativní parametry vstupních složek drátkobetonu jsou pod pravidelnou kontrolou. Jednotlivé složky se dávkují pomocí automatizovaného řídícího systému betonárny. Aby byla zajištěna dostatečná homogenita betonu, je na základě zkoušek stanovena doba mísení drátkobetonu. Kontrolními odběry vyrobeného drátkobetonu a následnými zkouškami se ověřuje shoda vyrobeného drátkobetonu s požadavky zákazníka. Na betonárně se kontroluje zejména konzistence a obsah rozptýlené výstuže v objemu odebraného vzorku. Pro kontrolu obsahu rozptýlené ocelové výstuže ve vzorku odebraného drátkobetonu používáme zařízení, které je schopno zachytit v rozplaveném betonu všechny ocelové drátky. Výsledkem zkoušky je hmotnost drátků ve vzorku drátkobetonu známého objemu. Mezi základní technické parametry drátkobetonu v konstrukcích patří pevnost vtahu za ohybu a reziduální pevnost. Tyto vlastnosti jsou zjišťovány destruktivními zkouškami při namáhání čtyřbodovým ohybem. Zkušební trámce se zatěžují definovanou rychlostí v závislosti na průhybu až do vzniku makrotrhliny. Ze zjištěných hodnot a pracovního diagramu se vypočítají požadované pevnostní charakteristiky drátkobetonu. Další destruktivní metodou se stanovuje pevnost v tlaku drátkobetonu. Zkušební těleso je ve zkušebním lise vystaveno působení síly až do doby jeho porušení. Přeprava z betonárny probíhá běžnými autodomíchávači. Až do doby vykládky probíhá v nástavbě autodomíchávače homogenizace betonu. Při důsledné přípravě stavby před betonáží bude zaručena spokojenost s kvalitou realizovaného díla. Mezi základní pravidla patří zajištění dostatečné únosnosti podloží, položení separační folie oddělující zhutněné podloží od betonu a nastavení nivelety v celé ploše základové desky. Ukládání čerstvého drátkobetonu je možné pomocí pístového čerpadla s výložníkem běžně na vzdálenost až 120 metrů vodorovně a 30 metrů svisle. Minimální světlý průměr hadic je 125 mm. Kromě čerpání je možné ukládání betonu do konstrukce také dalšími prostředky, jako jsou bádie nebo skluzem přímo z domíchávače. Steelcrete má složení optimalizováno s ohledem na jednoduché zpracování a dobrou zatékavost směsi. Je dodáván i jako lehce zpracovatelný beton či beton pro konstrukce odolávající průsakům vody, vodotěsný beton. V příslušné konzistenci je čerpatelný, hutný a ošetřuje se běžnými postupy. Při optimalizované konzistenci významně snižuje nároky na hutnění a zrychluje betonáž s okamžitým dosažením kompaktního hladkého povrchu. Drátkobetony se hutní běžnými prostředky vibrátory.
Betony Steelcrete pro plošné základové konstrukce je možné vyrobit a uložit na vyšším stupni konzistence a jejich chutnění provádět pouze rozvlněním nivelačními hrazdami, jako právě v tomto případě. Přesvědčte se na vlastní oči, jak snadno a rychle lze dnes řešit výstavbu základové desky. Konkrétně při demonstraci betonáže základové desky drátkobetonem Steelcrete na stavbě rodinného domu. Samotná realizace stavby základové desky od příjezdu domíchávačů až po zpracování do požadované roviny na ploše 190 metrů čtverečních trvala partě tří stavebníků přibližně 2 hodiny. Beton s rozptýlenou výstuží Steelcrete je možné vyrobit a dodat na stavbu po celé České republice prostřednictvím sítě betonáren, které provozují společnosti ve skupině Českomoravský beton. Kontakty a další informace naleznete na webu www.transportbeton.cz.